my máme českou korunu, my nechceme euro a tím pádem, tím, že je koruna silná, tak takovou inflaci nemáme. Tak přesně kvůli tomuhle pořád ještě nemáme euro. Politici nám totiž neříkají pravdu, ale já vám hádat nebudu. Inflaci máme dlouhodobě vyšší než eurozóna. A to často dokonce nejvyšší v celé Evropské unii. Euro od svého vzniku zdražilo o 43%, zatímco koruna o 65%. Bohužel. Je čas tím skoncovat. Sledujte a podpořte Euro v Česku.